a milí, dovolte, abych vás přivítal na dnešním pořadu na řeči, který u nás, ať je to nepochopitelné, vymýšlí obchodní ředitel. Ale věřte, že i my, kteří jaksi fušujeme do této oblasti, že jsme mu za to vděční. Dovolte velice stručně, superlativů jakýchkoliv, který použil, by bylo naprosto nic, jaké superlativy si zaslouží toto děvče, které jsem přivedl a předávám slovo Halině Pavlovské. Dobrý večer. Já velice děkuju za velice povzbuzující uvítání. Hned si tak připadám, tak křepce a mladě. Jsem ráda, že jsem tady poprvé. Dneska jsem monitorovala situaci doma po telefonu a moje dcera mi sdělila, že moje máma, babička, že má ošklivý kašel a lékařka že řekla, že má dostávat prýznicu v obklad. A hned dcera říkala, a to teda fakt nevím, kdo jí ho bude dávat. A já jsem říkala, no já ne, já jsem v Příznicových lázních, že? Tak je to taková náhoda s těma lázněma a ještě vám řeknu něco, co bylo taky takový důležitý v mém životě a taky se to týká lázní. Dovolíte mi, abych si sedla? Já mám jenom takovou hruzu, že až si sednu, že nebudu vidět, ale protože já jsem veliká, ale ne úplně do vejšky, že jo? Takže kdyby náhodou jako opravdu nikdo mě neví, ne že by bylo o co stát, ale aby to nebylo takový divný, no tak já se pokusím si sednout. Vidíte mě trošku. Já, ty trpaslíci to mají těžký prostě hrozně, ne? Tak já můžu stát taky, ale když stojím, tak mám pocit, že si nemůžu tak důvěrně jako povídat. Leda, že by mě přinesl jakou tu dětskou stoličku, víte? To mi tam zahlídla. Možná, že kousek mě by se tam vešel. Já jsem se tady dohodla, že bych vám vyprávěla o tom, co mě teď trápí. A to je to, že si myslím, že v životě člověk často čeká, že něco bude nádherného. A ono je to strašný. A já pořád tak jako věřím, ale nejsem si tím jistá, že existuje možná určitá spravedlnost, že když je něco strašného, jako si myslíte, že to je strašný, že možná se časem ukáže, že je to nádherný. Ale nejsem si tím jistá. Možná, jo? Já nevím. No a já takhle prostě vám chci vyprávět o situacích, které mohly být nádherný, ale byly strašný. A jsou z mýho života. A souvisí s tím, proč tady dneska jsem taky. A začnu hrozně dávno, začnu v roce 1910 to svoje vyprávění, když se narodil můj otec. A můj otec se narodil na podkarpatský Rusy jako nejmladší z 18 dětí. Ano, všechny těch 18 dětí měla jedna moje babička s jedním mým dědečkem. Cítím vůči ní takovou nedostatek, že takový komplexy mám vůči té babičce, protože otec vždycky říkal, že byla krasavice. Krasavice vysoká a štíhlá. No to mi hrozně dráždí, protože 18 dětí, že jo? No a já dvě. A tohle, no. Takže, nejstarší bratr mého otce byl o 22 let starší než nejmladší bratr, než můj otec. A když mému otci bylo 19, tak ho sebral a odvezl ho do Prahy a můj otec začal studovat v Praze a už se nikdy na tu podkarpatskou Rus nevrátil, ale pořád o ní psal básně a přemýšlel a hrozně byl takový vlastenec na dálku. No a můj otec pak potkal moji matku a chodil s ní 10 let. A nic. No a pak odjel do lázní. Do Piešťan odjel můj otec. A normální lidi jezdí do lázní tak na 3 neděle. Maximálně. Na měsíc. No, to už musí být. Můj otec byl v Piešťanech 3 měsíce.
pak to mojí matce začalo být podezřelý, tak se rozjela za ním a zjistila, že důvodem toho otcova dlouhého pobytu v lázních ani tak nejsou jeho potíže s páteří, jako jakási doktorka Olga. Ošetřující lékařka Olga. No a pak nevím přesně, co se stalo, protože to mi nevyprávěli rodiče, ale pochopila jsem, že došlo k souboji mezi mojí matkou a tou paní doktorkou. No a v tom souboji moje matka vyhrála na celý čáře. Prostě markantně zvítězila, tak silně, že si mohla dokonce dovolit klást podmínky mému otci. No a jedna z těch podmínek byla, že si ji konečně vezme za manželku, a druhá podmínka byla, že budou mít dítě. Takže já s takovou určitou pýchou a hrdostí říkám, že jsem byla počata v Piešťanském bahně. Poprosil svoji kolegyni Lucii Gavlasovou, aby přišla tady za náma, protože to je kolegyňka, která se stará tady v lázních o marketing, spolu s kolegou Davidem Igálem, který donesl poslední dvě stupenky. Tak Lucii vylosujeme jednoho šťastlivce, který bude v těchto lázních pobývat na Silvestra. Číslo 79. 79. Tak, máme tady vítěze. Hezký den, jak se jmenujete? Máš Hovorka. Odkud jste? Z Prostějova. Z Prostějova, vidíte to, tam bydlím také, takže to je krásný. Takže gratuluju. Tady máte poukaz a těšíme se na vás na Silvestra. Hlasování za námi, Františku. Co říct, dám ti slovo a počkáme na Halinu Pavlovskou na pokračování druhé části dnešní talk show. Předpokládám, že bychom ještě jednou mohli před zahájením pokračování druhé části ještě pozvat sem moje přátelé, umělce, aby nám ještě něco zahráli a zaspívali, ale počkáme chviličku, abyste si i vy mohli vydechnout. Nechci provokovat, abyste mohli zavlažit, protože to zavlažení vás asi potká až po skončení tady této talk show. Bavte se krásně. Thank you.
děkuji vám za otázky, je hrozně moc. Ale zase na druhou stranu některý jsou podobný, takže já jsem vybrala, aby se neopakoval stejný obsah, jenom jinak sformulováno. Jedna je tam hnusná a dvě polohnusný jsou. Tak uvidíme, já jdu hned na to, abych to jako zvládla. A taková, jako nejvíc tam bylo otázek na počátky, to je teď ten seriál, kde hraju, a na banánové rybičky, které jsem měla v televizi, tak ty, já to tak řeknu, tam je, jestli budu mít další rybičky a kdo byl nejzajímavější host v rybičkách. Jeden tam je teda hezký dotaz, to se mi docela líbilo, tady ohledně těch rybiček. Mám velmi ráda váš humor, dívala jsem se denně na opakování vašich banánových rybiček. Chvátala jsem, abych byla ve 14 hodin doma, jezdila jsem na červenou, zkrátka mě nic nezastavilo. Potěšilo vás to, v závorce, jsem štíhlá vyšší, nevadí to? No, trošku mě to teda vadí, jako, ale zase, když se vám tak líbily ty rybičky, tak to omlouvám. A tady pak je, který host vás rozsekal svou odpovědí v pořadu banánové rybičky a který byl nejzajímavější. Já, to je zajímavé, já jsem ty rybičky měla v České televizi talk show skoro 9 let, takže tam bylo asi 600 hostů. A já si pamatuju, kdo byl nejhorší. Protože nejhorší byl olympionik Lukáš Polert, takový krasavec, že jo, nositel zlatý medaile, ale ten na všechny otázky odpovídal buď ne, nevím, nepamatuju se, nebo na to se mi nechce odpovídat. A byl opravdu příšerný a tvářil se hnusně, přitom tam byl dobrovolně, tam byl každý dobrovolně. Tam chtěl jít. No ale naštěstí tím druhým hostem tehdy byla herečka Eva Holubová. A ta pochopila, že to s tím Polertem není úplně v pořádku. Takže začala odpovídat za něj. No a pak se takhle před něj naklánila, aby nebyl vidět jako vůbec. Takže ve výsledku prakticky Holubová seděla Polertovi na klídě, takže Polert neexistoval a byl to docela úspěšný díl banánových rybiček. Pak teda hodně zajímavý host, tam byla opice, šimpanz. Toho přivedli Berouskovi. Šimpanz Ferda. A Berouskovi ho přivlekli z cirkusu a ten šimpanz se choval docela jako normálně, vzornej host. Až do momentu, kdy se také natáhnul, a ono se to točilo téměř živě, jako před v divadle, před diváky, a on takhle jako se natáhnul takhle ke mně a tady mě políbil. A hodně vášnivě. Měla jsem tam asi měsíc cucflek teda. Strašně mě to bolelo. No teď ty Berouskovi se hyňali a jako různě to vtipně komentovali a tak, ale my jsme natáčeli v úterý a v pátek v novinách jsem si všimla zprávy, že cirkus Berousek věnoval pražské zoologické zahradě šimpanze Ferdu, protože v cirkuse už nemohl Ferda být pro nezvladatelnost. Takže jsem si říkala, že jsem teda měla sakra štěstí, že mě ten Ferda jenom líbal, že jo? No. Strašný. Vážení a milí, já věřím, že ty minuty strávené dneska s Halinou, že nás naplnili velkým štěstím. Slyšel jsem to tak trošku po vašem potlesku, se to dalo usoudit a dovolte, abych poděkoval, že jsi s náma našla chvilku a i mně to připadá, jak kdyby byla jedna z nás, jako taková sem patřila na věky. Já děkuju, ježiš, to je jiné nějaký. A mám těch 14 knížek teda jenom. No, ale můžu tady zůstat, kdyby je někdo chtěl teda.
Tak já si sem sednu rovnou. No a nemusíte si mě všímat, chápete?